dobrý. Dobrý večer. Dobrý večer. Co to máte za kostým? Co tohle bude? Počkat, budeme hádat, jo, v rychlosti. Já si myslím, že to bude operní zpěv. To by nedopadlo dobře. Ne, na zpěv to nie. Potom by to mohl být nějaký společenský tanec. Taky to není ono. Já vám to nebudete řeknu. Kouzlit? Jsem kouzelník. Jste kouzelník, já jsem si říkal, do třetice všeho dobrý, no tak to bude mít jaro radost. No, to já si myslím. Tak jdeme na to. Držíme palce, proto je připravená, tam tím směrem. Dobrý den. Krásný dobrý večer, jak se jmenujete? Moje jméno je David Kozlok, přijel jsem za vámi z Mostu. Je mi 25 let a jsem, se to bojím trošku říct, kouzelník. A. Na vás jsem čekal celý rok. Do Československa má talent jsem se přihlásil kvůli svému dědečkovi, protože jsem od malička toužil potom být kouzelník, v podstatě už od 11 let. A nebyly na to jaksi finance na ty velký kouzla, tak můj děda se rozhodl, že bych si mohl splnit ten svůj sen a tak ty velký iluze, který předváděl třeba i David Copperfield, my všechny doma u sebe na baráčku na zahradě vlastně vlastníma rukama postavil, zavařil, vyrobil a díky němu dneska můžu být iluzionista. Já jsem sem nepřišel pana Slávika přesvědčovat o tom, že kouzelníci jsou dobrý. Přišel jsem sem proto, abych poděkoval před celou Českou republikou a před celým Slovenskem svému dědečkovi. Dědo, jedno velké díky. Jak vidím, nemáte v ruce karty, to znamená, že budete dělat iluze s různými jinými předměty? Karty nebudou dneska, ty jsem nechal doma. Dobře, hodně štěstí. Děkuju. Kozlok to dneska rozdělá velký. Já ti ji nechám upálit na tom plotu od dědy. Ježiš, teď ona ho připoutá. Ona ho připoutá, ona pozri ho se na to. Podívali, jak ho poutá, z toho se nemůže dostat Kozlok. Já ti říkám, to je Kozlokův konec tohle. No, je to plný, jako ďábel to drží, no, drží to. No, je to. No a teď to přijde. Kozloku, z pytle ven. Vyšel. Neuvěřitelný. Bravo. Tak je to iluze, nebo
je to skutečnost? Je to skutečnost, samozřejmě. A teď ti probodne. Tam se nebude vejít. Rozpolí. Tohle nedopadne dobře, kozlok. A to hudba. To nevíde. To vyjde. To tady není možné. Wow. Do tý bedny velký a kráva se nemohla vejít. Vešla. Je tam. Ale je tam. A je ruky tam. Je tam, je tam. Ježiš, teda se potvář. Ne. Maria. Ježiš, vyjde černoška. Prosil bych kuřecí, jedmi kuřecí prysíčka. Ono mu to hoří vevnitř. Ježiš, nebolí brucho. Všechno. A je to o tom, že nechodí do hospody. Tohle skončí. To není možná. Bože, tam jsou dvě! Tam jsou dvě! To není možná. To není možná. Bože. Fantastické. To není možná. To je on. Děkujem. Léta jsem na to čekal. Všichni se toho báli. Ale vy jste se toho nezalek. Podívejte, tam bylo všechno. Na hudbu to bylo naskoušený, tečku to mělo, skončilo to, jak mělo. Asistentech víc než Copperfield, do toho jste měl asistenta. A mimochodem, já jsem se díval, jak máte vzadu tu bránu takovou. Můj děda z toho měl plot. Můj děda měl taky takový plot, už ho nemá. Už ho nemá, je to jasný. Tady to prostě platí dvojnásob, vždycky most. Vždycky most. Nedá se nic dělat. A děda, co na to? Všechno v pořádku? Šlo to. Ano, šlo. Navíc, děda je jediný, který ví, jak se to dělá. Já jsem se bavila. Ty maminka tancovávala ve varieté a jednou se tam něco podobného takového viděla, takže děkuju za cestu zpátky do mýho dětství. Hlasujte si. Tak. Ano. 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 Máte třikrát ano a postupujete. Děkujem. Děkuju. No.